Tak ahoj, a my pokračujeme v listování. Teď tu mám omalovánku Open Magic Book. Grayscaleová omalovánka a je to první díl. Co jsem koukala, tak teď je tam k dostání už i dvojka. Mám ji, jak už jsem říkala, stejně jako předchozí, s radostí pro maminku, něco málo přes 200. Jo, a ty obrázky, jako jsou tam úplně superový. Moc pěkný, nádherný. Máte možnost už vídat i odholek na pastelce. Hotový obrázky, takže se můžeme vrhnout na listování. Musím teda říct, že ty obrázky jako vymalovaný vypadají naprosto božsky. Úplně fakt jako jsem z nich odvařena a jestli je ta dvojka jakože podle těch obrázků, který už jsem viděla, stejně taková jak tohle, tak prostě neodolám a budu ji potřebovat. Protože uznejte sami, no, není to nádhera. A ono potom, když to dáte do barev, tak to vypadá úplně neskutečně, jak to vystupuje, jak když na povrch toho obrázku. Jinak teda obrázky jednostranný, papír amazoniácký, nejsou začerněný, ale myslím si, že to vůbec nevadí. Zase podložíte a pojedete si po svým, čím budete chtít. No, jako to je úžasný. Fakt. Jinak Max Brenner teď vyjel hodně v poslední, vlastně na těch našich shopech hodně se objevilo těch jeho omalovánek. Taky omalovánka, která se řešila skrz to, že je to vlastně přes tu umělou inteligenci, ale a já si myslím, že ty obrázky jsou tak tak parádní, že nám, kterým to nevadí, se nad tím ani nebudeme moc pozastavovat. Jak už jsem zmiňovala, já si pořizuju omalovánky, které se mně líbí stylem provedení obrázků. A taky podle toho, jaký ty obrázky jsou, takže ať je to, co je to. Když se mně líbí, tak ho pořídím. A toto je fakt jako moc pěkný. Strašně zajímavý, jako jo, ty obrázky tam. No, tohle. To se mně líbí. To je nádhera. Tomu se nedalo odolat prostě. Taky jsem teda neviděla listování, nebylo tam. Našla jsem si jenom na internetu, kde byla možnost takový jako trošku náhled na pár obrázků. Houbičkovo. Mě strašně baví to, jak je to na jakoby dělaný, jakože to prostě vystupuje z té knihy, ten obrázek. Jak když si vezmete knížku a začtete se do ní a máte pocit, že ten děj a to, co se v té knížce schovává na vás, tak jako postupně vystupuje a pak vás tam vtahuje a já nevím co. No, ten je skvělý. Ten dráček je skvělý. Tady taky krásný Fénix. Jsou teda jemně stínovaný. Jak už jste si mohli všimnout. Já, mně to nejde otáčet. Já jsem gramlavá. Tak už. Další krásný houbičkov. Hmm.
Hrozně pěkný. A co jsem viděla obrázky z té dvojky, co už dávali holky na, na pastelku, tak tam jsou ty obrázky taky úžasný. No, úžasný. A toto je nádhera. Ježíš, to je nádhera. Tento překrásný. Toto je zvláštní, takový. Jakože to město, jak z toho vystupuje. Tak, a jsme na konci. A zase pro Amazon a mělo by to být letos asi vydání. Teď jsem do vás duchla. Takže to bylo listování o malovánkou Open Magic Book. Jednička. Jo? Takže zase u dalšího listování. Ahoj.